V sobotu 10. září se uskutečnil 8. ročník Kralupské ťapky. Pochod pejskařů a jejich psích kamarádů pořádá Kralupský kynologický klub Strachov. Přihlásit se mohou nejen psi, kteří strachovský cvičák navštěvují, ale především ti, jejich špáničci na pravidelné návštěvy čas nemají. Tak tady ten nápad už je takový jakoby letitý, dalo by se říct, už od vzniku naší organizace, která myslím, že působí od roku 2008, takže jsme tak nějak dali hlavy dohromady a vymysleli jsme tuhletu akci. Cílem je samozřejmě ukázat teda zdejšímu okolí, že tady existuje nějaký kynologický klub a hlavně chceme teda vyzvat všichni místní pejskaře, aby se zúčastnili prostě nějakého turistického pochodu, aby vytáhli své pejsky do terénu a prostě zkusili si nějaké disciplíny a prostě procházku po našem okolí a hlavně, aby ho poznali. Hned na začátku bylo úklem pejskařů převést svého psího kamaráda v kolečku do určité vzdálenosti. Mezi psími úkoly bylo třeba uposlechnutí rozkazů sedni, lehni a vstaň a port nebo přiběhnutí na zavolání. No pojď si vzít, pojď, no pojď ke mně. Psovodi měli na stanovištích úkoly typu správné rozstřídění odpadu. Správně a správně. Takže tři chyby. To byly chytáky, víš? Jo. Zpívání písničky. Pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále. Tak bych vám nevýznám a skákal dále. Nebo házení šipkami na terč. Celý pochod doprovázelo krásné počasí a dobrá nálada. Jsem teda poprvý, já jsem to teda s tetou a líbí se mi to teda moc. Já jsem tady po druhý na té ťapce a je to super odreagování, příjemný strávený den se psem a tak. Tak tady na tom pochodě jsme po druhý, je to jiný než to bylo minulý rok a vždycky se nám to líbilo. Na konci pochodu, který končil opět na strachovském cvičišti, čekala na každého psa odměna v podobě pamlsku a na psovody diplom. Ti s nejvíce nazbíranými body byli oceněni hodnotnějšími psími pochoutkami. Společně si pak všichni mohli zadovádět na cvičné louce. Pokud jste letošní ročník Kralupské ťapky nestihli, věřte, že příští rok se bude konat znovu. Pro Kralupské televizní zpravodajství Aneta Matějová.